Čau, já jsem Ondra, tohle je Boomin a dneska jdeme na projížďku s nikým jiným než s Tomášem. Ondro, zdravím tě. Čau. Tomáš je z kanálu 2 Pela, je to youtuber, dělá spoustu vtipného obsahu. Co bys o sobě ještě řekl víc? Asi si to shrnul všechno. Tome, jak to máš ty s autama? Řídíš, neřídíš, máš řidičák? Neřídím, moc se nevyznám v autech a řidičák mám. Miluju film Auta, nejoblíbenější postava je Burák. Auta hodnotím podle vizuálu primárně. Líbí se mi Volvo, Porsche a Mercedes. A co by bylo to úplně vysněný? Asi bych jich chtěl mít víc. Volvo tak jakože jak budu mít rodinku, tak v tom budu vést děti do školy. Porsche tak když chci jít do města jako flexi. A ten Mercedes asi tak na nějaké chill projížďky sám se sebou, se svojí hlavou. A nebo na výlet se ženou, to by bylo fajn. A jak bys to auto využil k té práci, kterou děláš teďka? Točíme hodně v terénu, takže na dopravení z bodu A do bodu B. Tak se jdem dopravit z bodu A do bodu B? Jdeme na to. Tak jo, Tome, už sedíme v autě? Nebo je to super. Pro mě to je poprvé jezdit v kabrioletu. Jedeš poprvé v kabriu? Jo. Za mě to je možná víc než motorka. Jakože upřímně na motorce jsem jezdil jenom jako dítě na malém enduru, ale tohle to má něco do sebe, nevím jaký je to jezdit samozřejmě na litrový silnici, asi to bude něco jiného, ale tohle je prostě něco do sebe to jako má, protože cítíš kolem sebe ten vzduch. Jo. Jak ty to máš, Tome? Jak vypadá takový tvůj standardní den? Typický den. OK. Mám to docela striktní, hodně si potrpím na spánek, takže se snažím vždycky doručit 8 hodin spánku minimálně. To seš dobrý. To I seš hodně když to dobrý. někdy nejde, tak se snažím o to minimálně. Chodím spát nejpozději tak v 11 večer a vstávám každý den buď v 7 nebo 7:30. Když se teda probudíš, tak co děláš pak? Jakoby? Jak vypadá den člověka, co tvoří na YouTube? Vždycky je to stejné, vstanu, jdu do sprchy, v ní si vyčistím zuby. Když šetříš takhle čas. Přesně tak, multitasking ve sprše. A hned potom si udělám snídani a hned se vrhnu do práce. Co je ta práce? Co je ta náplň? Jakoby každý jeden je, předpokládám, trošku jiný. Jo, je jiný s tím, že ono ten týden je dost podobný každý týden. Většinou se to točí kolem těch samých věcí a to se skládá z přípravy na video a točení. A potom dodělání výsledného produktu, jako je edit, dělání thumbnailů a těchto věcí. A to se tak pořád točí. A pár věcí navíc je jako samozřejmě příprava na spolupráce, nějaké ostatní věci jako administrativa, daně a tyhle ty věci, ale primárně se to točí kolem toho točení, takže tohle to. Kolik třeba, řekněme, času zabírá ta točící část a ta příprava toho obsahu? Jaký je v tom rozdíl? Záleží video od videu, ale tak obecně, když se budeme bavit o skriptu a těch věcí, tak trvá třeba 2 hodiny jedno video. Samotné točení třeba 6-7 hodin cca. Samozřejmě někdy děláme větší projekty, které trvají třeba více dní. Třeba když jedeme někde k moři, tak to trvá klidně i 5 dnů, ale většinou to je tak 6 hodin cca točení. A jak to bylo s tím, když jste jeli za korunu k moři? To jste se reálně dostali teda za korunu k moři. Já jsem viděl, že tam je stopáž neskutečná, že jste udělali mega dlouhý videa. Ne, dostali jsme se za korunu k moři s tím, že jsme si museli v podstatě, za korunu se nedá dostat k moři, takže jsme si museli tu korunu vytradovat na více peněz a ty potom investovat do cestování a ubytování a těchto věcí. No. Což byla zajímavá zkušenost. Naučil jsem se prodávat. Ne, bylo to zajímavé pozorovat vlastně, jak lidi tě vnímají, když po nich něco chceš. Nejhorší zkušenost v mém životě bylo stopování. To byla nejhorší zkušenost. To jsem dostal nejvíc takových negativních pohledů za svůj život během třeba 2 hodin stopování. To bylo crazy. Za mě je upřímně neuvěřitelný, kolik třeba vy jste byli ochotní pro ten jakoby kus toho obsahu až jít, jo? Že řekněme, spousta tvůrců na tom internetu, nechci to nějak hanit, ale vemou pak to video vaše, podívají se na něj, řeknou k tomu 3 slova, je hotovo a vy jste strávili reálně 3-4 dny tím, že jste jeli k moři a žebrali jste v podstatě. Žebrali jsme. Mně to přijde právě super. Ono jakoby můžu říkat, jak to bylo těžké nebo tak, ale já jsem si to mega užil. Jakože ty vzpomínky, co mám z těch 4 dnů cesty s Krištofem a tak, to je fakt super a nelituju ani sekundy. Jakože bylo to náročné, ale bylo to skvělé. Spíš převažuje to pozitivně než to negativní. Užil jsem si to mega. No já obecně, když povídáš o zážitcích, tak jako minulý léto, to byl rok 2024, tak my jsme vlastně spolu jezdili trapný úkoly, že jo, po republice. Toho je podle mě extrémně zážitku, jak na takovouhle dobu vzpomínáš? Nedávno jsem se o tom bavil s Krištofem a nejvíc pozitivně. Jakože, kdo neví, tak my máme na YouTube takovou jednu z našich úspěšnějších sérií, která se jmenuje Trapné úkoly, kde v podstatě plníme trapné úkoly s ostatníma lidma, že plácnu, musíš za někým zajít a předstírat, že jsi pes. Ano, jsme dospělí. A to nám pomáhal točit právě Ondra. Na to vzpomínám nejlíp, protože měli jsme vždycky takovou rutinu, že jsme jezdili po těch městech a bavilo mě, že vždycky před natáčením jsme si zašli do nějaké kavárny. To bylo právě neuvěřitelné. Dali jsme si kávičku, pokecali jsme o životě a pak jsme zase udělali
a to bylo všechno. To bylo neskutečný a ještě drsný bylo, jaký vlastně punk to byl. Protože já si třeba vzpomínám, že my jsme tam rozpočtově neměli na to, aby jsme vyrentili třeba dlouhý sklo. A já jsem vytáhl prostě ze šuplíku sklo, který jsem si koupil, když mi bylo 13, asi za 3,5 tisíce korun. To ani nevím. A na to jsme to pak točili, takže to byla jako, byl to punk, byla to těžká neskutečná zkušenost. My jsme se s Krištofem minule bavili o tom, jak jsme natáčeli v Praze, tak to bylo třeba to nejhorší město za mě, kde jsme točili. Jo, to bylo no. Co jako vnímáš, co bylo to nejpozitivnější? Nejpozitivnější město. Jako bavil mě Zlín, ten mi přišel mega pozitivní. Taková první větší zkušenost, vlastně interakce s, nevím jak to nazvat, jako s fanouškama nebo s lidma, co nás znají. Tam jsem fakt pocítil, že to je fajn, že lidi za náma chodili, znali třeba ten obsah a to mě hřálo na srdíčku. V tom byl Zlín mega nice, byl mi takový přátelský hodně. Pak ještě asi Kroměříž, to byl taky fajn. No a jak ty třeba vnímáš, když tě zastaví fanoušci, protože vy jich máte poměrně dost? Máte nějakých 255, 260 tisíc odběratelů na YouTube v tuhle chvíli, extrémní dosahy. Co já si pamatuju, tak vy jste měli neskutečný dosahy na těch short form věcech, teďka máte super dosahy na těch dlouhých formátech. Jak ty to vnímáš? Chceš být slavnej, anebo chceš, aby tě vnímala určitá skupina lidí? Asi jsem nikdy nad tím nepřemýšlel tak, že bych chtěl být slavný. Ono spíš primární důvod, proč třeba já osobně jsem chtěl dělat YouTube, byl ten, protože mě baví točit a dělat jakoby humor a zároveň mě baví vydělávat cash a skrz ten YouTube se dá vydělat jako poměrně dobře a ono, když se dají skloubit tyto dvě věci vlastně, že dělat za peníze to, že můžu lidi bavit, tak je vlastně pro mě totální dream. A asi ta sláva je spíš jenom sláva, je jakoby takový ten bonus. Já jsem osobně introvert, tak jsem myslel, že by mě mohlo ale na druhou stranu zjišťuju, že to je pro mě naopak jakoby super, protože zažíváme dost pozitivní interakce s lidma a vlastně převládají tam pozitiva, co se týče té slávy, takže nevím, jestli jsem ti odpověděl na otázku. Já taky vlastně nevím, ale asi to vůbec nevadí. Kolik obsahu měsíčně třeba vydáš? My to máme jasně stanovené, my vydáváme vlastně 2 videa týdně na YouTube, takže to beru jako ten primární obsah, co vychází. Sem tam vydáme nějaké reelsko z těch hlavních videí, ale to dáváme tak nějak spíš na pocit, takže jakoby bych řekl, že spíš 2 videa týdně, což je 8 videí za měsíc, tak vydáváme. Tomek, pro tebe hlavní platforma v tuhle chvíli s Krištofem je YouTube, že jo? Je to, co se snažíte vybudovat nejvíc. Jak třeba vnímáš podstatu Instagramu a důležitost jeho? Bereš to jako, že je to pro tebe něco důležitého, nebo komu bys doporučil ten Instagram budovat? Jo, jak říkáš, jako pro nás je nejvíc důležité budovat ten obsah na YouTube, na těch dlouhých videích. Už jen proto, že nás to baví více, protože člověk se tam může více weblubnout, nemusí se soustředit, že ať to je pod minutu, ale může to být klidně hodinové video, když to tak člověk cítí. Jako já si myslím konkrétně Instagram jako velmi důležitá platforma pro tvoření, ale mě osobně to až tak nebaví. Když mě baví YouTube, tak se soustředím na ten YouTube. Asi jako každému tvůrcovi bych doporučil dělat Instagram, protože je to důležité. Pro mě to, že Instagram je validní platforma a je důležité na něj tvořit, není tak silný důvod, abych to dělal. Vy už to je jakoby zajetá značka. Za mě, pokud člověk se snaží dosáhnout nějakého povědomí, tak je pořád ten Instagram a ten short form prostě ta nejjednodušší a zároveň v uvozovkách i nejlevnější cesta. Že? Jak říkáš, že to je jedna z těch jednodušších cest. Pokud člověk se chce zviditelnit a chce dělat třeba zábavu, entertainment, tak je za mě super taktika začít na těch short, protože člověku to dá takové ty rychlé čísla a potom může postupně přejít na ten delší obsah a lépe se pak začíná. My jsme díky tomu začínali na těch krátkých videích, na těch sketchích a pak jsme přešli postupně na ten větší obsah a díky tomu jsme měli trošku jakoby nějakou tu komunitu. Což doporučuji ale přejít pomalu, protože když člověk přejde hned z těch short sketchích, nebo nevím jak to sklonit, hned na ten delší obsah, tak by ho to mohlo možná trochu ten kanál zabít. Máš tomu nějaký cíl toho, co bys třeba pro rok 2026 chtěl dosáhnout? V tomhle tom jsem se už tak nějak v životě poučil, protože když jsem plánoval jako strašně moc, tak se to nepovedlo. Takže teďka volím na každý rok lepší taktiku a že si těch cílů dávám málo. Dělím to na dosažitelné a sny. Dosažitelné beru třeba, že jsem si tento rok dal cíl maraton. Vím, že to je dosažitelné, protože když budu makat, tak to udělám. A sny pak mám takové to zajet si
na dovolenou, protože to je celkem někdy neovlivnitelné skrze to, jak hodně práce je. Ale abych ti odpověděl na otázku cíle na rok 2026. Asi přistarám všechno, snažit se zlepšovat na tom YouTube, snažit se pilovat náš content, zlepšovat záběry, prostě takové ty basics, snažit se přicházet s zajímavějšíma konceptama, zkoušet pokořovat ty hranice, zkusit se třeba za korunu nepodívat jenom k moři, ale třeba do Afriky nebo něco takového. Jak Krištof, každý den o procento lepší prostě. Přesně tak. Když tam ještě zazpomínáš na tu dobu, na ty začátky, jak jste to s Krištofem rozjížděli, tak my jsme se potkali ve fitku, že jo? Pamatuješ si na ten moment, kdy jsme se potkali, nebo jak to nějak probíhalo? Protože já si matně vzpomínám, že jste tam pobíhali jakoby s tvojí kamerou, kde nefungoval jack, takže jste to nahrávali nějak do telefonu prostě. Ale jako za stolik si nepamatuju, že jak vlastně se stalo, že sedíme tady. Udělali jsme úspěšný projekty, jako je Tinderande, minulý rok jsme objezdili vlastně teda republiku. Jak se stalo to, že tu sedíme? Částečně věřím na osud, že dost věcí jsou skriptle a třeba potkat tebe to vnímám jako jednu z těch věcí, protože si pamatuju, já jsem se sotva nastěhoval do Brna, začali jsme tvořit s Krištofem nějaký tehdy fitness obsah, tam jsme pobíhali a něco jsme točili a viděli jsme vás, jak tam běháte s Michalem s kamerou. Z nějakého důvodu jsme zašli tehdy na dýmku, pokecali jsme, pak jsme se rok neviděli a pak jsme natočili, co jsme natočili? Reelska, ne? Jo, podle mě jo. No. Jo. Pak jsme natočili 20 sketchů, toho prošlo jenom asi 12, je to zvláštní. No to natáčení bylo extrémní tady to To jako doteď první. bylo asi nejtěžší natáčení v mém životě. To bylo strašný jako. Proč jsme si to udělali tak těžké? My jsme to chtěli vymaxovat prostě, že vy jste chtěli My vlastně... jsme chtěli vymaxovat tebe. Vy jste chtěli skoro každý den post, ať to natočíme za jeden den. Jo. Takže vlastně jsme za jeden den chtěli udělat 20 reelsek. Jo, 20 reelsek. To byl crazy den. To byl těžce crazy den. Co cením na tobě, tak že jsi přijal dvakrát od nás nabídku na natáčení a šel si s náma natočit schovku. Jednou na hradě a jednou ve Skleníku. Jak jsi to užil s náma? Hele, pro mě to bylo v podstatě příprava na tohle tak trošku. Okay. A výstup z toho totálního mýho komfortu, kdy já jakoby tvořím věci od nějakých 12, od 14 jsem natáčel věci poprvé nějaký komerční jakože v Robloxu. Od té doby jsem byl jenom za tou kamerou, mezi tím jsem si zkusil jednu kampaň v komunálních volbách, kde jsem s tím videem úplně nebyl spokojený, ale muselo vyjít. To je nejhorší, když nejsi spokojený, ale musí být. To bylo takový to video, víš, kde vidíš, že máš jedno oko takový, druhý oko takový. A já jsem si říkal, tak to je ale muselo to prostě vyjít a já z nějakého důvodu nejsem úplně před kamerou komfortní. Ale s váma mě to vlastně baví. Mega si to užívám a třeba schovky jsou jako videa, které jsou za mě skvělý a je ten feedback od toho okolí, že mi řekl, Ondřej, nevypadáš tam až tak zle. To je pochvala. Já si toho moc vážím, že jsi přišel, protože mě s tebou videa točit baví a to, že jsi s náma natočil ty dvě ještě schovky, víš? Jakože já doufám, že natočíme ještě nějakou další schovku. Věřím, že jo. Kdyby to vidělo moje mladší já, okolo 11-12, tak jsem si s váma očkrtl takový ty dětský sny typu vytvořit video, který obletí český internet, vytvořit video, který bude jako funny a pobaví lidi a vytvořit velký projekt. Takže Tinderande, Reelska a schovka, tak všechny tady ty checkpointy jako splnili. Jo, život je dobrý. Tome, a co takhle rád jako posloucháš za hudbu? Co tě baví nejvíc? Jo, mě jako baví mega rap, baví mě zahraničí, baví mě Drake, baví mě Ghana, Don Toliver. Mega mě baví Kellin, ať už ty ho zpívané, jak má ten separátní channel, že Skippy McDiffy, nebo jak se to jmenuje, tak to je třeba tež top. A baví mě i jak nakládá. Si Kellin mě baví strašně hodně. Pak klasika Milion plus, top. Prostě mně přijde, že tu v Česku máme teďka strašně dobré Je to silný, no. muzikanty, to je jakoby crazy. No a my už tady tome dojíždíme, ale mě by zajímala úplně poslední věc. Člověk jako který hodně pracuje a hodně pracuje hlavou, tak co je ten tvůj typ relaxu? Co máš nejradši za relax, jak se jako odměníš? Tím, že já jsem jakože od malička sportovec, rodiče mě vedli ke sportu, tak doteď je můj relax sport. Takže buď fitko, anebo běhání, nebo box. Tome, jak jsi to užil? Pro mě to byl první rozhovor ever, takže zajímavá zkušenost. A taky první zkušenost být v kabrioletu. To jsem rád, já jsem mega rád, že jsme si pokecali, protože to je vždycky dobrý a těším se na nějaký další natáčení, třeba nějaká schovka, jak jsme se bavili. To by bylo super. Kamo? Tak dík, měj se taky. krásně. Čau. Čus. To auto je moje.